Vítám vás u mého druhého videa. Jak jsem sliboval, bude to útok v Klanvaru. Krásný útok v Klanvaru to bude 100%. Ale na začátek si pustíme nějaký replay z mýho minulého videa, což bylo na dvojku. Náš Klanvar je 26-6, no tak o 20 hvězd berem. Bylo to na dvojku, moc se mi to povedlo, bylo to na 3 hvězdy s krásným no, prostě kolem a Valkyrie. Tak se tomu říká, takže jak jsem začínal? Začínal jsem nejprve s golemama. Tady vidíte. Golem, třetí golem, to aby ta všechna defense, kterou tu má, aby šla do těch golemů a moje Valkyrie měly volnou cestu. A už jsem tam poslal Valkyrie. Krásný zážitek, tady ty Wallbreakery mi fakt se mě naštvali, že šli tam tudy. Ten Giant tam byl úplně k ničemu hozený, ale Wallbreakery si prostě dali tu cestu až k Town Hall. Vysadil jsem Kinga a Queenu. Krásně to tady vybrali, ty Valkyrie prostě se nenadají a už mají base v prčicích. Tady ty giant bomby jsem se bál, že oni ztratím ty Valkyrie. A tady už Queena přišla na řadu a šla už po Town Hall. Tady mi to krásně čistili. A tady už prostě upadá Town Hall. Level 9. A jak vidíte, tak teďkon to vypadá tak, že už to prostě budou ty 2 hvězdy. To už jsem si říkal, že jsem to pokazil, že to budou jenom 2 hvězdy. Víc už ne. Ale jak vidíte, tak byly to 3 hvězdy. Jsem vás mohl překvapit, ale tak co už. Ale jak vidíte, tak vypadá to. Pár Valkyrie, který golema rozbili. Tady jak vidíte, tak se sotva Queena King snaží, ale ty golemové na 4 jsou fakt dobrý už. Už jen tak něco nezničí. Jak vidíte. Takže King a Queena se snaží zničit okolní budovy. Hodně jsem se bál, že nestačí zničit tady tejto v tom čase, co mám. Takže jsem už musel zapnout abilitku, aby King zrychlil a prorval se tou stěnou. Tady ten King Tank upadl hned na 5, já ho mám na 8, sice to je ostuda. A Town Hall 9 mít jenom na 8 Kinga, když mám armádu skoro na max. Kromě Dark armády a takhle. Tady už to vypadá, nějaká ta naděje tam je, že jo. Jaká ta naděje, menší naděje je to dát na 3 hvězdy. A tady už prostě, to už byla hoňka s časem tejto. Víte, Queena prostě na začátku tejtý, já nevím jak to říct, prostě vypálila odtamtud, jako kdyby už chtěla domů. Zapnul jsem jí abilitku, aby to zničila rychlejš. Sice, zničila to líp. Přišli pár luků, prostě jí pomoct. Tak jak vidíte, krásný 3 hvězdy, krásný loot zatím. Ale další, co bude, si pustíme. Tady útok na 5, co jsem útočil s pátkem. S pátkem jsem dal 7 a 5, co mi zbylo prostě. Pak ještě, tak tady Master Show útočila na 10, taky bylo hezký. Takže jsem se na to nekoukal. Ale kouknu. Takže pustíme si ještě pátka. Pak se koukneme co a jak. Si nám poslali nějak ty wizardy. Tady jak vidíte, tak to je fakt Town Hall 6 s jedním air defensem. Prostě to nezajímalo, aby si tam dával nějaký lepší base, by ho nikdo nezničil, ale tady jak vidíte, tak jsem prostě bez pomoci našeho klanu, bez klancastlu zničil 5 a 7 na 3 hvězdy. Takže teď ten klan je fakt hezký. Tak vidím to, že nám tak vyzbydou 3 hvězdy, anebo 2. No ale na 3 hvězdy se fakt necítím toho jedničku dát, protože se bojím těch inferen.
Ještě moc neumím proti Tanhol 10 útočit. Ale tak uvidíme. Třeba za pomoci vás, fanoušků, to uděláme. Sice ne zatím moc, teda jako nečekal jsem, že hnedka po první dnu budu mít ten 1 milion odběrů, jo. Ale moc děkuju za těch 6 odběrů, co mám. Moc mě to potěšilo. A už to video má nějakých 21 shlídnutí, co jsem taky nečekal, jsem myslel tak 6, 5 shlídnutí. Ale teďko je to prostě už dost. Což mi teda zatím ze začátku na první video to je, já nevím, jestli to je dobrý, protože s tím nemám zatím žádné zkušenosti s youtuberingem. Prostě s tou YouTube scénou. A jak vidíte, 3 hvězdy. Tak ještě si můžeme pustit jednoho hráče. To budu muset vybrat, ale to bude Kovaše nechcem. Frosta. Pustíme si Frosta, nebo ten dal taky 2x 3 hvězdy. A jak útočil? Takže jak vidím, tak útočil Gianti, Oldbreakeři, Archerky, plus Clan Castle a Healing Spell. Mě zajímalo teda, co má v Clan Castle. Jsem na to video koukal až u konce asi, nebo nevím, kdy jsem na něj koukal, ale jo, to bylo to druhý, to tam měl asi ty Baby Dragony. Když jsem koukal na to jeho první video. Útočil, takže teď dal Archerky, aby mu zničili ty budovy, co jsou tady dole. Kouknem nahoru, tam má taky nějaký budovy. No, tady obři už, jako už to jde vidět, že to budou 3 hvězdičky, které si to Archerky můžou stihnout. Ale je to jako, byl to hezký útok. Hezký útok jako celého našeho klanu teďkon, protože to je dneska krásný Clan War, se nám krásně povede do videa dobrý Clan War. A pak půjdeme na ten náš útok na jedničku, na Tanhol 10. Má 2 inferna, což je hezký. Jsem si udělal jeden freeze. To hodím až na to druhý inferno, jsem teda počítal, že půjdu zase s Valkyriema, teda jako s Valkyriema moc neumím, jo. Jsem vždycky dával faily s Valkyriema. Vždycky jsem to nějak pokazil, že vždycky mi předčasně umřeli. A fakt to bylo nikde. Takže, jak vidíte, tak už to jde vidět, že budou 3 hvězdičky. Baby Dragoni se naštvali, tak si dali svůj raid. Se mi na nich strašně líbí. Pomáhá mi to, protože když útočím balony a Baby Dragony, tak dám Baby Dragony tak, aby měli teď ten rage a zničí skoro celou base. Což je dobrý. Teda půlku, třeba jako někdy vám něco ukážu, ale zatím, jak jsem útočil, tak mi to teda moc nešlo. Počkej, já nechci. Jo. Jsem se nemohl trefit do toho křížku. Blbýho. Takže attack lock. Takže jak vidíte, tak zatím jsem vyhrával teda. Jako nepůjdu níž určitě, já tady už jsem začínal prohrávat. Jak vidíte, tak to byly faily, teď to jsem prostě jsem to chtěl zkusit a nějak mi to nevyšlo. Protože jsem byl prostě úplně nervózní z toho, protože to byla asi nějaká Tanhol 9 na max. Takže tady jak vidíte, tak tady máte jenom pár dobrých lootů. Tady dobrý loot, ale já nejdu na loot, já jdu na bonus, což bonus mi vydělá, tady chtějí něco. Takže píšeme, že tyhle ta blbá oprava. Toho videa. Jako moc psát neumím. I když mě to měli naučit. Tak. Takže jak vidíte, tak pár hradeb nám chybí na 8.
To je jenom pár asi. Takže zkusíme teda v dalších dílech potom nějak zkusit nějaký basy postavit, poradit vám. Já mám jednu na Tanhol 7, která byla fakt výtečná. Tu jsem měl ještě takovou stránku, kam jsem to dával. Tak to z toho vytáhnu, ukážu vám ji. Dám třeba, nevím, zkusíme si ji postavit, jak by měla vypadat. Jak ji udělat. Snadně mít dobrou base na Tanhol 7, kterou fakt nikdo skoro nezničil. Že mi to jako nikdo neníčil, protože jsem byl na max, ale to bylo ještě s jiným profilem, který jsem měl. Dřív jsem měl profil ještě mě dřív, to bylo, jsem asi dal na Tanhol 7, no, vymaxoval jsem to, šel jsem na Tanhol 8 a prodal jsem ji. Takže tady zdraví Redesák, čus všetci a Hlubík je Spartan, čuste. Takže máme tu krásný ohlas od našeho klanu, který zdraví do našeho videa. Takže můžeme se vrhnout na naši jedničku. Ještě vám jednou ukážu, je tam krásný loot. 500 000. Takže je to tudy. Tak jo teda. Je to takováhle krásná base. Půjdeme tudy ze zhora. Půjdeme. Kolemové, zničej to nějaký ty wallbreakery. Sem hodím Giant Spell a tady až potom Freeze a King všechno. Takže snad nám to vyjde a bude to dost dobrý. Takže jdem na to. Takže bojte se, kouknem, máme Clan Castle prázdný. To nevadí. Takže 2 golemové, 19 Valkyrie a 4 wallbreakery. Už jsem si vzal jeden heal, jeden rage, jeden giant, jeden freeze a prostě jsem si vzal i tady ty ten, nevím jak se jmenuje, já mu říkám zemětřes, no. A Kinga Queena, teda ten zemětřes nás bude k ničemu, jako kdyby nám byl i point spell, prostě kdybych měl ten růžovej, tak by to bylo dobrý. Takže vydržte, ještě něco napsali. Tak. Takže jdem útočit. Přesně. Jdem na jedničku, jdem na ní. Prostě. Tak a jdem. Takže bojte se stejně jako já. Takže jak jsme si to říkali, ze zhora. Tady teď toho Inferna se moc všímat nebudem, protože nám nic neuškodí. Jdem na to. Tady to jsem nečekal. Takže Valkyrie tam dáme. Počkejte. Vidíte? To je přesně to, co jsem nechtěl. Tak, hodíme sem Rage. Sem Giant a Healing. Healing sice nepomůže na ně. Hodíme tam Kinga, Queenu. Freeze. Freeze tam je. Krásně. Krásně to jde, teda kluci, vidíme to teda dobře a padne nebo nepadne. Nevidím. Tak nepadla ještě. Kurňa, to bude určitě fail. Jako svině, což mě teďko jako fakt nasralo. Přesně jsem věděl, že ty giant bomby tam budou. Ale Queena jde na střed. Zapne mi abilitku. Sundali to Kinga, pojď Queeno. Queena na Tanhol, dá to, nedá, nechceme faily. Dneska nechcem faily a je to fail. Přesně jsem věděl, že ve videu musí být vždycky fail. A nebože, takže viděli jste to, byl to fail, začínalo to hezky, akorát, že to blbý Inferno nám to tam zkazilo. Takže nedostaneme bonus, nic. A budeme se muset polepšit další videí, ale co už. No, takže napíšeme fail.
A tak co máme dělat? Takže stejně vyhrajeme Clan War. Krásně, mohlo to být na plný hvězdy, že jo, ale tak, co se nedělá. Takže dáme si nějakou armádu dělat do příště, teda jako na příští video ne. Ale tak do příštího videa si můžete do komentářů mi tady pod video napsat, jakou strategii byste chtěli vidět, teda, jako jestli na ní budu mít a budu s ní umět. Mám teda všechno mám na Tanhol 9. Moc, kterým neumím prostě s Lava Huntama. Víčky, ty jsou taky dobrý. Víčky, s těma se taky útočí na Tanhol 10 hodně. Se s nima útočí. Nevím, proč jsem to neskusil, protože mám asi na 1. A na 1 jsou blbý, na 2 jsou už lepší a na 3 jsou prostě nejlepší, no. Takže se ještě můžeme kouknout na nějakou ten útok menší, si chcete asi jo. Že se koukne na Mastershu. Kus točila Mastersha. No tak teď to musela prostě dát na 3 hvězdičky, no. Bych tam teda dal nejdřív ty balóny, ale tak to je jedno. Ale tak jako povedlo se jí dala 3 hvězdičky, ale tak to moc lehké a nedával bych tam zrovna celou armádu. No, 3 hvězdičky. Takže ještě bych asi se kouknul, počkejte. Tady jak kdyby útočil jenom 3 lidi, takže na koláš, nebo jak se říká, útočil na 4, neútočí na 2 nebo na 3, ale tak tu 4 jsme mu uznali. Prostě je to jedno, tak na ní útočil a pak dal ještě 2 hvězdy a 3. Jsem teda myslel, že budu mít pořádný bonus, ale asi nemám. Takže jak útočil, to je kurňa. No tak teď to nějak zmatkoval. Házel tam Valkyrie, což je dobrý, ty Valkyrie jsou dobrý, akorát že já s nima neumím moc. Nebudu teda to video vystřihávat asi, nebo možná jo, ale kvůli tomu, abyste viděli, že to prostě s Valkyriema neumím. To je jako ostatní youtubeři, že se jim to nepovede, tak to vystřihnou a dávají tam jenom to nejlepší a neukážou to jejich to pravý. Já vám chci ukázat prostě to moje, jak jsem útočil jsem takhle podělal jsem to, tak to tam prostě nechám. No. Nechal jsem to tam. Nechám to tam. Nenechal jsem to tam. Chtěl bych na ní zaútočil, ale nemám armádu. Takže teď tady koukáme na koláše, takže jak vidíte, tak koláš to má docela dobrý útok. Jde prostě zřejmě vidět, že to budou 3 hvězdičky. Tady Kinga vypustil na 1, on je asi Tanhol 10, bych řekl. No, takže se na ní potom kouknem teda. Udělám teda příští video, který budu dneska, teda tyto video dneska nahraju. Zítra jdu koupit nějakou zdravou výživu, protože začnu běhat, sportovat, posilovat a takovéhle věci. Takže zítra asi video taky vyjde, podle mě. Teda určitě. Snad. Takže zítra vyjde druhý video a to už bych třeba, abyste mi psali tady do komentářů, jako jestli chcete být ve videu vidět, anebo ne, že bych prostě vás našel a ukázal vás a ohodnotil. A když to bude někdo z klanu, tak ať si napíše. Dělám asi 3 lidi, dělám si armádu a zaútočím na ně tady ve videu v klanu. Si teda v klanu někdo bude chtít, takže to je všechno teda v dnešním videu. Takže dejte mi odběr, pokud se vám to líbilo, dejte like a těšte se u dalšího videa.